bíš, ty vole, vidíš z mojej strany, vidíš z mojej strany, víš sem, víš nejsem naštvaný. Oskar, jak se těšíš na show, bro? Ty vole, těším se, já jsem nervózní z toho, vole, kolik tady bude kurva lidí, takže jsem zvědavej, ty vole. Fara? Kolik lidí? Ty vole, nechci slyšet. Nebudu radši říkat ani. Ka, jak se cítíš, brácho, jak se těšíš na MHDčko? Jsem připravený. Jseš připravený? Jdeš tam s nějakýma kamarádama nebo yes. Něco? Čekáš na kámoše? Ne, já jsem se jako zapomněl koupit, když se nečekám hodinu a půl. A za 500 korun největší podpora. No jasně, to je dobře. Jednu věc, co bys chtěl zkázat Danzunovi. To dneska bude přepal. Bude to přepal. Jak se těšíš, bráško? Je mu zlé, moc je přejedený už skoro. Co jsi dal, vole? Tvojí mámu. Dal se happy to bylo vtipný, brácho. Máš lístek, doufáš. Revizor, hore. Nic bych mu neudělal. Hodný kluci. Slal bych ho na ně své psyko. MHD, ej. Krvi THC. Proci na zmrdy sedlácké. Aha. Jako MHD. Předem tě jako MHD. Jo, aha, mám, jo, plánu, já udělám ty zvuk. Víš co? To je intro. A dokonce jsem tam nechal beat, takže, jo, takže můžeš, tak... můžeš jako stišit beat. Jenom malinko stiším, nechám ho jakože lehce hrát. Jo, můžeš hrát beat a potom až domluvím, tak můžeš dát Praha v píči a potom už. Mám rád Ludvu. Já jde, no. A Mag.cz půjde do píči. Yes. Kurva, vole, proč to se mají vidět všichni, co je černou pásku, jo? Já nemám pásek. Nic se piče. Kurva, kama, nemám pásek, nebo? Jestli nám tady bude, jestli sem přijde, bude nám tady už pásek. No jestli bude působit špatně, ale hej, to je nebezpečný. Je? Zapojíš světla? Mám tam pak, kámo, dva tracky, kámo. Třeba? Tři? Dáš třeba 5 minut max a dáš. Tak co, Dane, jaký jsou pocity, bro? Kámo, je to dobrý pocit. Co tater, brácho, jak se tetuje? Taky dobrý pocit. Vypadá to dobře, bro. A rychle tetuješ, jak svině. Jsou mi kamarádi. Čau jeho kamarádi, ty jsi kde je Smelly Cock? Smelly Cock, kámo, slyšel jsem legendy o tobě, kámo. Hodně dobrý nickname, kámo. Dal Smelly Cockovi, kámo. Jaké jsou tvé dojmy? No, nevím zatím. Otevřuju to a tam celý můj gang, jo. Nechápete prděl, nechápete srandu. Asi proto máte v mobilu furt landu. Jo, vytočíte, počkej, vytočíte ten vlog, do vlog, vole, na ten, na YouTube. Nazdar. Jak se to jmenuje, vole? Laidback. Jo, Laidback, přesně, ty píčo. Ahoj Štěpo, jak se máš? Výborně. Těšíš se na show? Těším se moc na show, doufám, že na jednu stranu, že tu loď potopíme, na druhou stranu doufám, že ne. Kámo, stop. Posap. Řecko-římský. Zápasy? Bitch. Kámo, tak na to si posvítíme. Ej, pozor, tady se loktuje. Tak poburám organizátora týlo, že? Ne. Jak se máš? Kámo, užívám se to, těším se na show, kámo. Ale všichni tady. I tady na show mistra. Na Dana? Já se taky těším na Dana, kámo. Máš koupený lístek? Koupil jsem předprodej, ty vole, za 200. Za 200? Na kterou písničku se těšíš nejvíc, kámo? Těším se na Uvltave, kámo. Co dělám? Hej, čekám kůň do neděle. Tam jste už jsem jednou bongoval, kámo, na Podvyslavce. Když jsem přišel na, jo, tam, na tu lavičku, ne? Víš, co se stalo, kámo? Já jsem tam přišel jenom předat triko, oni mě obstáli, kámo, a moje hrdost mě nedovolilo, kámo, se to bong nevzít do dna. Co jsem to vzal, kámo? Co jsem to vzal a pak jsem odešel u chlapíče. Přišel v pohodě a zpátky se ploužil. To byly brka, byl. Já jsem tady úplně na jiný planetě, kámo. Já jsem něco slyšel, protože to kluci poslouchají. Já znám to, že bych to znám. Dneska to poznám. Jak jsou ty lové? Ah.
MHD, MHD, chápeš? 6 měsíců na to čekám. Od čtyřky na to čekám. A teď jsem tady vedle Zuna, chápete to? Vedle Zuna, ty otoč to na něj. To je Zun, kámo, chápeš to? Plzeň přijela kurva do Prahy, do prdele. Plzeň přijela západní delegace dělat zlo. Pochopte to, kámo, pochopte to. Západ, západ. To je video, brácho. Já mám profesional fotografer, bro. Já jsem geek, kámo. Kámo, co máš za Canon, kámo, ty jsi vyleštil ten objektiv, viď? Kámo, že jsi vyleštil ten objektiv, kámo? Že jsi to vyleštil konečně? Kámo, i mikrofon, kámo! Jsi kokot, kámo, ne, počkej, kámo, já se červenám, kámo. Já jsem pak, kámo, teď zrovna jsem, kámo, zahambení, nebo něčem takovým, kámo. Kámo, pojď se mnou videa, kámo, on si vyleštil, kámo, on si to všechno vyleštil, kámo, a udělal to úplně na novou, kámo. Can I make a fortune, kámo? Ale moje pocit z MHD, zatím libový, ty vole, atmosféra, ideální. Lidi, zatím nevím, ty vole, zatím zajímavý, zatím jaký kokoti, zatím jaký lidi v pohodě. Uvidíme, jak to bude vevnitř. Kámo, nechám tam svoji duši, přísám. Uvidíme, co bude. To je dobrý, těším se. Těším se, brácho, těším. Moc se těšíme. A jak se těší Vojta? Dobře. MHD shit, vidíte to? MHD! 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 Pánové, tak na vás se těším, no. Dneska se to potopí. Čo kamery, muzerant. Západní delegace, západní delegace, ty nevíš, co se tady... Všichni, kámo, tady prostě zajeme. Už běžím, nemám furt time. Byl jsem dlouho sleep, ale musel jsem zase zpět to the grind. Byl jsem dlouho v píč, ale už nikdy zpět, už nikdy zastám. Kámo, fakt věř mi, že když to příjemně, kámo, dobře utáhneš k tomu konci. A pak to, kámo, jen tak... Kámo, já to vždycky úplně... Na orok utáhne, jenom tak jako ten konec, kámo. A ty to můžeš celý. Pak je to pevný, to můžeš, nemusíš to držet úplně tak jako... A bez filtru to čí nebo s filtrem? Tak to já s filtrem, kámo. Podle mě to je přežitné. Čiftý! A nemusíš, nesmíš to nadrtit moc taky. No jo. Paličky, paličky. No buď, nebo jednou přetočit drtičku. Ne, prostě jenom tak... Jednou přetočit drtičku, ale ne na prach. Pak ti to vypadá. Jo. Uděláme soutěž, balení... Blantu? Ale blantu. A opět, Mac.cz půjde do pič. Oh shit. No, ale to úplně jedno, bro. Já to když mám na sobě, kámo, vape, tak mrdám nějaký vape market, kámo. Nevím? iPhone je nám úplně dál. Kámo, MHD, kámo. MHD, kámo, fucking 5, kámo. To mě furt volá, kámo, dobrý, já můžu mi spadat telefon. Mám telefon. Já. Volá mi Gucci Mane. Říkám, hej, what's up? Mobil mám vybitej. iPhone mám na týden. Android mám na den. Spad mi mobil do hajzlu, když volá 50 cent. Já dám beat a ty rapu. Damn. Web beats. Jsi stoupil na travu, protože kámo, půjdeš do Brnění, kámo. Pojď dělej. Jdeš dovolit, ty zmrde. Ty pičo, to je pohled. Dám na pečku. Takhle bych tě viděl na chodově, jak by si šel, kámo, bych se otočil. Co jsi dělal na chodově, když byl malej? Já jsem si procházel, tam máš zpátky, dvakrát. Bude kontest, balení, blantkový, rakety, kámo. Kdo budou dva baliči, kdo budou dva baliči? Tenhle? Dan? A pak já. Krips and Blood. Jestli je to tak, jako by. A uvidíme, jestli někdo bude Angel, Ačko. Ačko ví jako ano. Ano. To nepochopíme. Ano. Tam nastavoval 3 minuty. Babiš. Takový tohle, když musíš udělat. Ale, že prej. Volej mi, že prej, no jak dobře. Damn.
kámo. Až tak pít. Ale uvidíme, to je sport, brach, to musí. Jakože pacer, ale. Já se ošetřím na soutěž, kámo. Tomu jakoby, nejsi co v ní, jako. Já mu věřím, protože tady ten kámo. Vzdechá na sobě. Tady ten blank, ten to dneska přežije. I když má tady malinkou dírku, jakoby. Ale to vadit nebude. To nebude vadit, to bude právě. Turbo. Ten to pořádně nakouří. Ale já nemám hulení, takže potřebuji jakoby. Musíme vybrat sponzora, kdo bude sponzor pořadu balení blantů. Bělo, chole, už Hej, my jsme jeli jednou s Danem, kámo. Hej, jak jsme jeli odsud ne minule, třeba v 5 ráno. No. A stali jsme před tím barákem. Odcházeli jsme odsaď, kámo, tady jsme se vyndali. No. Dali jsme úbrem, vole, před chodov, kámo. Tam jsme začali řešit, vole, současnou politiku světovou. Ne. Uvědomili jsme si, že vlastně v píči, když začnou bombit, kámo. No je. A ta typka v tom Boltě co rybu. No vy jste mladí, úplně vy nechápete život a tak. A říkala nám, že platí, vole, pojištění, vole, co 40 000. A my jsme se na ní vždycky podívá, aby jsme jako. Městem jak MHD, jako MHD, předem je jako MHD. Udělej zvuk MHD, kurva, a se pánové vítám na humaní zastávky, jak se cítíte. Prahe pič, Prahe pič, co? Zombíci, obchodníci, podvodníci, schýzy. More všichni mají ruce špíny. Prahe piči, Prahe piči, co? Zombíci, obchodníci, podvodníci, schýzy. More všichni mají ruce špíny. Prahe v kůně, Prahe v rinci. Praze se půjdeš jeba z televizi. Objevím se, dám ti to zvizim. Máma pozná, že jsi hulitej vizi. Už se ani nedělím, když vidím Free City Life, more prásty livy. Živý mrtví, živý mrtví. Apokalypsa, kdo půjde první? Kdo vydrží, zase prší. Na tvoji hlavu já skáču do davu. Ty zažiješ středověk, zažiješ Prahu. Re, půjdeš do piči, když nemáš odvahu. Jedu ve výtahu, na desátý patro. Víš, je to jen ten, kdo schání matro. Pici v crowdu, Mr. DJ stoužil krábu. Lidi žvou, když rukou mávnu. Na stage rysujou čáru. Backstage si balej trávu. V crowdu nevstaneš po pádu. Petro jde kamkoliv já. Chci být tři pici v crowdu. Zígr, teď jsem zígr. Ale furt jsem píču, zpomínáme v týdu. Už jak malí jsme rádi běhali, jsme venku fascinovali nás tvary. Slova, písmena, ženský těla. To už nezmizí ze mě, s tím nic neudělám. Jej, ještě se nedostanou, ještě jednou tady, bro. Jdeme lidi. Dámy a pánové, já mám pro vás oznámení. Já vám slibuju, že to není z prdele, ale Jirka, a.k.a. Berlín, dneska nemohl dorazit. Chci, aby někdo, nebo spíš já, si vytáhnu telefon a chci, abyste věděli, ale počkejte, že Jirkovi dneska není dobře. A i když mu není trošku dobře, tak bych šel na stage. Jirkovi dneska vážně není dobře, ale chci, abyste mu poslali sílu. Já jim natočím video. Takže udělejte zvuk pro Jirku, kurva, prosím. Speciální hosta, to je Pajko, dějte pro mě Pajka! OK! Hej! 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 Hej!
Lidi prostě jdu do piče, jakmile slyším, že jsou a napíšeš do oči a pomlouváš si nejbližší. Já s takou firma jako seš, to nechci mít nic společný. A odehlíte ten, tyhle pace jsou fany. Face nám plná, ale stejně neumány. Vidím stage před sebou, mění se jak nálady. V krvi zlo, necelím, ty jsem bez zabrany. Těším se na Uvltavy, kam už udělám. Hej, hej, říkám kudo neděle. Říkám hej, říkám kudo neděle. Jak si užíváte show, lidi? Dobře, kámo. Oh shit. Mega libové. Je to velice fajné. Velice užívám. Jo? 10 z 10. Jo? Jo. Co bys jim zkázal? Danu z Hunovy, Biggie. Dan Zun, ahoj. Ališ jointa, jo? Mesejme tě. I slečno, co říkáš na tuto show? 10 z 10, fakt dobrý to vole. To počkej, byla jsi tam vůbec? Hej, tak to nemůžeš říct, ale... To natáčíš. To je pro Dana. Co bys zkázal Danovi na jeho show? Byl to hell do piče. Líbilo se ti to? Jsem triko, mám jenom bikinu. Hej, kluci, co říkáte na Mazeho performance? Ty vole, nejlepší. A co byste zkázali Danovi? Z Hulovi, Dan z Hul. Že MHD, kurva, poklad. Myslím si, Pičo. Že tady to MHD si zapíše do historie. Myslíš, že bude MHD fest? Já kurva doufám, že bude MHD. Ty pič. Tohle není věc do rádia, jedeme na jiný vlně. Když naběhnu do studia, seru na pravidla kritéria. Stokuju před paládiem, ve společnosti s podina. Už asi nebudu jinej, furt malý čurák, žádná změna. Nebojím se, že chcípnu, stejně je života píču. Furt se chovám jak píčus, každý věc si potom píšu. Kdo mě zná, ví jsem, přeplej, furt odhulenej. Vyplej, nabíj tu vždycky, přesnej. A je to sexy to, přiznej. Na hlavě kapuče a... Furt palice, takže furt žádná změna. Nebojím se eliminovat, nepíšu, nejde vyrušovat. Jdu na stovce, jdu filová, jdu na stově, jdu na lů. Končíš, podepisu ho smutí, všude nás těch prudím. Odraz, nejkoliv když nesmíme, a dále to se nesmíme. Odpadaj, že se prudím, kolovi přímo, zuby nepíma. Sednu ruši, nekladnu spínu, ty jdu zdržet, můj. Yes! Ever broke again. Díky moc, že máte shit! Udělejte porno do píči! Minaj just some wasted. Vždycky, když jsme sami. Na jazyku pary, 2 miligramy. Ona říká traky, občas říká tati. Nalej vodku lime, klidně zamíchaj. Podej mi ten walk, do něj leju spray. Často bývám high, často bývám geek. Miluju
ten feel, lítám nad zemí. Byl jsem tupej po tom, co jsem vyhulil gram. Viděla mě hned, mě chce víc než pozná. Kupu se v napalmu, dnes se nejde spát. Co to znamená, vole? Chceme jít dál, nebo vole, máme skončit? Já vždycky budu real, na to vsadím krk. Nikdy nebudu fake, přísahám na svůj smrt. Já vždycky budu real, na to vsadím krk. Nikdy nebudu fake, přísahám na svůj smrt. A tvůj barfem je fake, tak a radu blej. Sorry, musím jít a já viděl jsem až moc. Každej toj zkouší rap, já jsem hrdej na můj tým. Mám pod nohama skate, rozjetej na my speed. I'm swag, všichni zvedlí čtuvě. I'm swag, I'm swag. Pohár, vím, že to tu není ve zvyku. Jsou kamery, kolem jedou vlaky, na nich jsou barnery. Pouštím beat, už teď vím, že to zabiju. Slyším ten tvůj shit, myslím, že se pobleju. Asi by ses směl oběsit na kabelu. Nesnáším tebe i celou tvojí kapelu. Už já napěru na vy, tak znovu je z dopade. A na hoří puchy, já zmíla vyšlápáme. Máme Já se tě zeptám na pár otázek a bude se zpět. Do vlogu. Jak se ti líbila show? Jsem fakt úplně, je promočenej lidi. Jsem fakt úplně mokrej, kámo. Úplně zlý, kámo, bylo to zlý. Ty pičo, bylo to libo. Bylo to skurvenej hell, kámo. Jo, ty možná ty byly top. Zvedl jsem tam třeba dva lidi. Ne, ne. Jo, kámo. Můžeš dělat celý den, že toho nikdy není dost. Podáme tu trávu, vím, že spolupracuješ. Nás se nevidím, kámo, já spolupracujem. Má čas vidět na státu, protože nepracuje. Každej by mě vidět, jak dostavuje. Čekám na další bus, celý den zejdu, šíme jak džus. Zastav se smažky, je to fakt hnus, konečně to přijelo, tak čus. Hledal jsem tu veno a taky jsem mi dostal. Jenom teda pokaždý, co jdem spolu do metra, tak musím být ostrá, žitý jako ostra. Ha, aha, teď zatočil střed do prava, teď se říct aha. Teď jsem to odprava, takže si to bylo zjistě. Celý město, tolikrát dokola. Kolikrát jim můžu 360 do roka. Veze mě 136, kolem mi od domova. Veze mě MHD jako každýho kokota. Stojíme u červený, před náma je kolona. Předjel nás týpek na kole, potom Toyota. Chci za to poslat, fucking důchodce do Motola. To je moje sobota, včera byla robota. Black passenger is he in this bitch. Jedu vzadu, neplatím nic. Revizor může vyhulit dick. Myslím jak duch, smrt nestihne nic. Jsem strašnic do Vršovic, jebu Uber, jedu MHD.
řešit. Jedu v zádu, ale nejsem vevnitř. Surfuju městem, feeling jaký. Lidi, který jsi viděl, plný stage, jako jsi to chyba viděl. Vidím crowd, lidi dávaj stage dive. Žádnej ticket, snad nejde revizor. M.A.D. shit, Praha je ten koridor. V ruce Perrier, zářím je jak Cartier. Žádný peace, na show bude Battlefield. Bude to bolet, rány jako Holyfield. Come on. M.A.D. bad, bitch, upálí má klub. Dobrý jsem, bitch, upálí klub. Než dá cap, tak radši dám boost. Setím pak lípem, hunter it. Jestli chceš, tak klidně vemi starou. Hlavně ať zaplatí stup, ať mám vyděláno. Pod stage lítá pece pavianu. Strkaj do sebe, lítá kole biliardu. Line up heavy, že ho musel přijít z kamionu. 5 minut v kotli a máš skolioza. MHD, kurva, zas to nejde. Autem nemůžu, dávaj testy na jedy. Cíle výčaka, pak se najebu. Kdybych to udělal, z auta šle plameny. Papíry pič, jak kdybych projel cabrio. Jukang jsou bitches, mají spolupráci s Sanrio. Slay mama MHD, všichni v pohodě. Poslední show more, všichni umřem na lodi. Jedu na černo, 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 jedu na černo.